Jdem na to, už to nebudem zdržovat, už jdem hrát, takže Hardcore Twitch. Dneska mám v plánu udělat Branchmind, takže dneska to bude taky takový, tak trošku, nechci říct upovídaný, v první řadě nám pryč tyhle ty dveře. Ty jsou otřesný, se mi vůbec nelíbily. A dám tam zpátky ty normální, protože tyhle ty byly fakt nechutný. A tyhle ty se mi líbí daleko víc, ty jsou mnohem hezčí tyhle ty dveře. Tak, a já bych ten Branchmind jako udělal tak, že uděláme si v první řadě taky další rozšíření toho našeho, té naší bezpečné zóny. Tohle si tady můžu uklidit. Můžu rád vypéct nějaký maso, mám tady někde tu. Jo, tady. Aha, OK, tak tohle si dáme. A rozšíříme si tu bezpečnou zónu. Akorát nevím, jakým směrem, možná tady. A já jsem nad tím přemýšlel trošku, nad tím hardcorem. A já jsem se rozhodl, že bych to chtěl udělat takovou jakoby trošku old school variantou, nebo takovým old school stylem, který jsem dřív, když jsem začínal hrát, tak jsem ho jako používal hodně. Že jsem měl takový malý budovy na všechno, jo? Takový jakoby, prostě takový minimalistický, ale co nejhezčí jakoby styl, takže já si tady udělám třeba takhle jakoby takovou plochu a tady si potom postavíme nějakou kamennou jakoby budovu, která bude jakoby vchod do toho dolu a takový malý políčko a něco takový, udělat si prostě tady takový jakoby hezký plácek. Myslím si, že by to mohlo vypadat dobře a že to bude takový, nechtěl bych to zase mít jako, ne zase hnusný, to ne, ale nechci to mít v díře, chci to mít takový vzdušný, takový prostě hezký, no, takový upravený, takže takový, jaký to prostě mám většinou, no. Tak, čekaj, tady to dám, tady. Vítám tady všech 2900 lidí, jsem rád, že jste tady, doufám, že se budete bavit a doufám, že teda dneska neumřu. Dneska máme v plánu udělat Branchmind, takže tak. Já jsem ještě přemýšlel a nejsem si úplně jistý, jakoby jakou variantu mám zvolit. V ideálním případě bych dneska chtěl najít diamanty teda. Tak nejsem si úplně jistý, jakou variantu zvolit. Tady pravděpodobně udělám třeba děuru tady. Tady uděláme východ. A tady bude ta budova s tím branchminem. Takže si budu muset udělat žebřík. To znamená, že potřebuji. Počkej, tady je to všechno dřevo. Jo. Možná, že budu muset jít na dřevo ještě. Si udělám teda nějaký styky. 27. Na jaký já jsem úrovni? Já jsem na úrovni sakra, to nikdy nevidím. Tady už to vidím, OK. Jsem na úrovni 67, což znamená, já se potřebuji dostat do nějakých plus minus 50, no dobře no, 50 žebříků tak nějak potřebuji. 54 by mohlo možná stačit. A ještě si vezmu nějaký kameny tady, ze kterých si uděláme takovou tu jakoby základní budovu, nebo tam udělat ze dřeva, možná z kamene a dřeva takhle, jako uděláme takový, pak se ještě půjdu vyspat. Tady uděláme výlez, možná tady. Chci si tady udělat i cestičky, takže tady bude cestička, pěkně sem. Což znamená, tady někde by mohl být ten vles. Jo, tady to bude, ale já se půjdu první vyspat, ať máme klid, ať dneska neumřeme. Mohl bych se napapat a chci dneska najít diamanty, dneska je můj cíl najít diamanty. A já koukám, že mám 14. level. Už. Tak počkej, tady bychom mohli udělat takový. Nebo ne, nebo to neuděláme takhle. No, každopádně jdeme vykopat díru dolů, mám nějaký ty. Já si udělám ještě torčky. Nějaký, jestli tady nějaký nemám. Nemám tady, ale mám docela dost uhlí, což je dobře, takže si uděláme pár torček tady. Možná bychom si mohli, já nemám ale železo. Já budu potřebovat železo, abych si udělal quick drop. Každopádně bych si mohl udělat jednu cedulku, tak jakože cedulka se vždycky hodí a dolů si rovnou uděláme quick drop. Trošku se teda budu bát tam skákat, trošku se budu bát tam skákat, ale to nevadí. Žebříky mám, vodu si teda naberu nějak. Dobrý den. Ještě počkej, ještě jednu věc si udělám. Ještě si 100% udělám jednu lopatu, protože ta, co mám teď, mi určitě stačit nebude. Takže takhle, a ještě si tady uklidím všechny věci, které teďka nebudu úplně jako potřebovat. Tak, dobré, OK, jdem na to, dej timelapse, jasně, kde to udělám, tady udělám vchod, tady radši dál, uděláme to dál tady, aha, tak já nevím, jestli to mám udělat šutrama, jestli mám udělat takhle šutrama, jako, tady, tak,
zásadní pravidlo, že jo, co to kope takhle dlouho, jo. Nikdy nekopat přímo pod sebe. Budem se ho držet. Já to asi udělám rovnou z kamene. Tady to takhle, já to budu asi kopat takhle. Dělám to rovnou z kamene. Jinak tady ten druhý, ta dva široký je výborný v tom, že když kopu takhle, tak prostě jakoby můžu kopat vlastně přímo pod sebe, to je jedna věc. Za druhý tady můžu mít místo na osvětlení, aby prostě i ta cesta jakoby byla tak nějak prosvětlená. A třetí velká výhoda tohle je to, že pak dole rovnou můžete udělat quick drop, že jakoby přeběhnete ty schody a máte tam rovnou quick drop, což je jakoby docela fajn. Ale byť se to nezdá, tak to co teďkon dělám, je relativně nebezpečný, jo, protože člověk fakt nikdy neví a musím být teďkon relativně hodně obezřetnej, takže teďkon se vám nebudu věnovat v komentářích. Vy, co jste tady živi, vy, co to sledujete v záznamu, tak vám se v komentářích věnovat budu. A budu se teďkon pekelně soustředit. Fakt bych nerad spadnul dolů, tyjo. Já bych mohl dát další světýlko. Byť tady se asi nic spawnout jakoby nemůže, ale tak pro jistotu. Světla není nikdy dost. Tak. Já bych se chtěl dostat na nějakou úroveň 11-12. Já si teďko nejsem jistý, na jaký úrovni přesně je láva. Podle mě jakoby na 10, což znamená, že když budu na 11, že bych ji měl jako minout. Ale... uvidíme, no. Good. Ale nenarazil jsem na žádný železo, nic ještě ne. Za celou tu dobu to je úplně hustý. Ok, dáme další. Na jaký jsme úrovni už? 43. No tak jo, tak dojdeme na level 12, to bude tak akorát, to bude určitě dostačující, ale proč už nemám žádný železo? Já bych si docela nahoru vylez pro tu vodu, jako. Respektive udělal bych si docela rád ten kyblík. Ten by se mi docela hodil i. 11 tam píšete, super, ale já budu na 12. Prostě pro jistotu, ale jste hodný, děkuju. Děkuju za radu. Tady člověk blbě kopne, nebo prostě... no? No? Dobře, tady ještě můžu. Ještě jednu taky můžu. Jako neumřel bych, jo, ale mohl by tady být taky něco naspawnovaný a mohlo by mě to zabít. Tak já si vemu meč a budu doufat. Good, tak já si to tady takhle možná přepažím. Možná, že radši i tady. Vezmu jenom to, že... hele, tady to je dobrý, tady to je dobrý, tady se mi nic nespawne. Dobře. Tak fajn, dobrý, to jsme zvládli, máme železo. My víme, že jsme hodní. Máme železo, takže si dojdeme ještě nahoru udělat kbelík, aby jsme rovnou mohli udělat quick drop. A mrkneme se tady do té průrvy, když už jsem tuhle, máme akorát tři ty železo. Mrkneme se tady do té průrvy, co tady jako je. Jo, tak tady je megalávy. A nevidím někde diamanty nějaký. Ne, a tady. Že se mrknu sem, takhle kousek, s dovolením. Ty krásno, nespadne to, když do toho kopnu, nebo něco. Ne, dobře. A nevystřelí tady po mně něco a neschodí mě to do lávy, že ne? Redstone. Nic, hele, dál nejdu, já se tady bojím. Já se tady bojím, tady nebudu, tam se mi nelíbí, vůbec se mi tam nelíbí. Tak ještě se mrknu, dobře. Dobře, hele, zlato. A zlato je k prdu, ale tak... můžeme to tady zkusit takhle jako prosvětlit malinko. Dobře. Good, tak tady by to mělo být bezpečný. Tady by to mělo být bezpečný, počkej, vykopu to zlato vůbec tímhletím? Zkusíme to, já si nejsem jistý, podle mě to snad nejde vykopat kamenem, no nejde, jasně. Ale to uhlí můžu vykopat každopádně, to uhlí můžu a tohle to taky asi můžu. Tak uhlí berem, byť ho máme hodně, tak teďkon se nám ještě hodí. Tak, tady jsme šli, že jo, tady. Výbordelně, výbordelně, tak jo. Hlínu dáme pryč, možná to někdy třeba ještě upravíme. Ale teď si jdeme, pro co všechno si jdu? Pro co si jdu nahoru? Jo, udělat si novej krumpáč. Počkej, mám toho železa víc. Mohl bych si vzít někde tady ještě železo? Nebylo tady někde ještě železo? Ne. Já ještě kopnu trochu. Hele, já ještě kopnu. Kdybych nahoru narazil ještě na nějaký železo, takže bych si rovnou udělal nahoře i novej krumpáč železnej, který by se mi rozhodně hodil. Tak. Tady musím být opatrný, jak jste sami viděli, tak tam dole to není úplně přívětivý, tý lávy tam bylo fakt hodně. Ale tak jako no, já tady ještě hodím jednu torči. Torček není nikdy dost, tady pode mnou je to bezpečný. Jo, tady se může i stát to, že já kopnu teď a vyvalí se tady na mě láva, jo, takže fakt tady už si musím dát fakt mega, mega pozor. A tak trošku se bojím. Tak trošku se bojím tady. Já už to chci mít vykopaný, potom už to bude OK. Potom už to bude OK. Hele, už mi dochází krumpáč, takže já možná ani to nedokopnu. Respektive určitě, protože tenhle ten kamenej, ten prdne po tomhle... hele, no, oh, úplně přesně.
4 žebříky. Ty krása, si děláte stranu, že mi prdnul takhle těsně. Kolik jsem? 14 úroveň, no. No nic, jdem si to udělat, jdem to udělat. Bude akorát tma. Takže v první řadě. Papu. V druhé řadě. Počkej, to je zbytečný. Si vypečeme železo. Ve třetí řadě si uděláme ještě jeden krumpík. Udělám si ještě jednu tu, ještě jednu furnace rovnou, kterou si dáme dole v branch mineu. Udělám si pravděpodobně i ještě jednu česku, kterou si necháme dole v branch mineu. A udělám si určitě ještě krafťák, který si nechám dole v branch mineu. Že to se mi na 100% hodí. Tak a rovnou, abych si tam případně, když najdu železo, tak abych si tam rovnou vypek jakoby novou tu. Novej krumpáč. A teďkon si uděláme jenom ještě ten... Na ten quick drop, ty železa. Takže teďkon si uděláme jenom ještě kýbl. Vezmeme si vodu, vyspíme se a půjdeme branch minovat. No, možná bychom si mohli ještě udělat jedny ty žebříky, aby jsme fakt dosáhli až na zem, protože aktuálně tam bude jakoby jeden nad zemí. I když to nevadí, je to v pohodě, necháme to tak, jak to je. Nebudeme si zbytečně plejtvat materiálem. Redstone, ten nevykopem ještě. Tak a teď jsem na levelu 13. A já klesnu ještě o jeden. A to už bude jakoby dno, tady už bude náš branch mine. Tady na té úrovni už se budeme pohybovat, na úrovni 12. Mělo by to být pár bloků nad lávou a klasicky já tady rozjedu takový jakoby širší tunílek, který bude takto a tady někam, kam to dáme, jak to dáme vysoko, dáme to tady, takhle a dáme to tři vysoký, to bude vypadat pěkně, to samý uděláme tady na druhé straně, zatím to nebudu vykopávat té redstone zbytečně, kdybych náhodou narazil na železo, tak to potom můžu vykopat normálně. Tak, výborně. Aha, a tady dáme vodu teďkon. A tím pádem bychom měli mít, já to dám na 3. To dám 3, takhle vysoký. Tak, a tím pádem máme quick drop hotový. Jo, což znamená, že bychom neměli se zabít. Já pravděpodobně stejně radši to nějak... Já nevím, jestli to budu testovat, já se hrozně bojím. Na 11 nebudu, ono už to se za stolik neliší jako. Tady nebo na 11, tak. Tak jo, dělání kvůli takový blbosti. Jo, no. Tak, šup, výborně. To si sem hodím. Si udělám nějaký ještě torče, ty se vždycky hodí. Tak a teď potřebujeme narazit co nejdřív na železo. Půjdeme hned tady napřímo, to bude hned první linea. Tady přijeme o jeden redstone, to se nedá nic dělat, doufám, že zatím nebude druhej. OK, jdem na to, hele, nice. Jedno. Druhý, třetí, je to dobré, uděláme si železný krumpáč. No, dokonce dva. Skvělý. Tak, a chci diamantový meč dneska bude můj. Tady se mi vůbec se mi tady nelíbí. Nicméně máme tady aspoň rovnou... Diamanty, no. Jo, prostě... To je klasika, no, tak to známe už, jo. Nuda. Nuda. moment, já si udělám ten krumpáč. A jdem vykopat ty diamanty, no. Snad tady něco nesejme, teda. Ne, torčičko, pojď sem. Takhle, diamantíky čekaj. Tak, krásně. Ty kráso. Trošku mám tady vítr, že tady po mně něco skočí někde. Něco mě schodí do lávy a bude po srandě, jako. Tady radši takhle jako prosvětlím malinko. Ještě to radši i tady trošku poleju. Tak, good. Dobré. Jeden diamant. Druhý diamant. Třetí diamant. Není tady ještě něco jinde. Nějaký bráška. Děkuji, 3 diamanty máme. Krásně, hele, železo beru. Pojď si, želízko. Super. Ještě chci diamantový krumpáč teda. Diamantový meč byl moc jednoduchý. Potřebuji ještě najít 2 diamanty. Jednu naleziště diamantu. Mi neříkejte, že snad existuje naleziště, i kde je jeden diamant. Jako asi je to možný, jo, ale... Na to Pedro nenaráží. Pedro ten prostě na diamanty má štěstí. Já to vidím dneska na 10 diamantů. Plus, minus.
Jak jsem říkal na začátku, chtěl bych tenhle hardcore pojmout tak jako minimalisticky, ale hezky. Něco jako je třeba Skyblock, tam je to takový minimalistický malý políčka a tohleto, tak tady to udělat hodně podobně, nechci jenom pro krávy udělat nějakou díru v baráku, jako jsem to měl v minulý sérii, chtěl bych mít nějakou fakt jako vohrádku, nebo nějaký třeba kravín, nic velkýho, žádný velký automatizovaný farmy, byť by to šlo tady, šlo by to, a nebyl by to asi nějaký extra velký problém postavit. Ale chtěl bych to prostě pojmout takový trošku old school, takže ten redstone, co tady těžím, je tak trošku zbytečný. Ale tak třeba mi někdy hrábne a rozmyslím si to, tak jako pro jistotu ho beru. To je dobrý, že tady ty nový bloky žerou pěkně vykopat rychle, to se mě líbí. Já tady teď ten redstone nechám, protože jak jsem říkal, tak ho úplně jako nepotřebuju. A teď je hlavně hon na železo a na diamanty teda. A jako už mi to docela štve, už jsem dlouho nenarazil na diamanty. A narazil jsem na opuštěný důl, lidi. Narazil jsem na opuštěný důl. Tak, já se trošku chci aspoň zorientovat na jednu stranu, proto jsem si to tady jako zaházel. Protože tady nikdy nevíte, co vás bude čekat. No jasně. Umři. Děkuji. Dobrý, opuštěný důl máme, ty krásy, wow. Tak, fajn, hele, tady je ta vygenerovaná torčka od toho. Přímo, sama, to bude drsný. Já se omlám za ten výraz, ale jako úplně... Za prvý se tady 100% ztratíme, což není jako super. No ale dobrý, zatím je to dobrý, zatím to není složitý, jo. Vezmu meč, tak jako, hele, CS, ale... Škoda. Ty jo. To je nebezpečný, já si tak trošku poznačím cestu zpátky, jo, s dovolením. Těma torčkama. Jdem se mrknout sem. Tak tady se mi nelíbí u té lávy. Jsou tam, neschodí mě tady. Ježišmarja. Jdi pryč. Ne, no já jsem si úplně lek jak sviň. Mazej, umři. Ty krása, já jsem se lek jak blázen, no já úplně. Počkej ale. Vždyť se tady zase ztratím. Ježišmarja, proč? Proč můžou ty branchminy být nějak normálně jako vygenerovaný? Co je tady? Počkej, já to tady zahážu. Než půjdu tam dolů. Ne, nic, jdem. Jsem jaká hra, já to hraju jak CSko normálně. Jo, ty krása, Minecraft a CSko dohromady tady. Já úplně. Jak kdybych měl střílet, ne? Hele, další diamant, tak dobrý, hele, cíl jsme splnili dneska. Ještě tady trošku chvilku budem proskoumat, ale jenom fakt malilinko, že se mi to moc jako nepáčí. Nebudeme se pouštět do žádných větších akcí dneska. Fajn, takže tady to je taky proskoumaný. Tady nic není, dobře, jenom nějaký uhlí a to je jako, ty kráso, vidíte to jo, ale. To je prostě nebezpečný tohleto, to je prostě nebezpečný tady. Teď kdybych prostě neměl fakt štěstí, kdyby tam třeba byla ta láta, tak bych to prostě nestihl a skočil bych tam. Tak, tady ještě může mít, tady to nepotřebuju, tady to můžu zaházet takhle. Tady bychom měli jít doleva teda potom, ještě tam jsme nebyli. A ještě se mrkneme tam na začátku. Tady a tady jsme nešli doleva někde. Si taky vzpomínám, nebo šli. Jo, tady jsme ho to, jasně, už vím. Tady není nic. Tady to radši zahážu takhle. Že mi sem ještě někdo nepřijde. Nějaká nezvaná návštěva, jdem se ještě mrknout tady. Možná se despawnul frajer. Ej, já jsem vám to říkal, dneska bude 10 diamantů, já jsem vám to nové říkal. Já to vím prostě. Já jestli mám na něco v Minecraftu, já nemám uhlí. Ne, mám uhlí, je tady hned vedle mě. Jestli mám na něco v Minecraftu štěstí, tak jsou to fakt diamanty. A já jsem vám to říkal a jsou tady další. A podle mě jsou tady 4. A říkal jsem, že budeme mít tak 10, tak třeba tam ještě pod tím bude jeden. Myslím si, že by v klidu mohl. A možná, že dneska budeme mít teda nakonec fakt těch 10 diamantů. A výsledek je, že nebudeme. Vole, já jsem se tě kámo lek jak svině. To mi nedělá, já se hrozně bojím tady. Je to prázdné, tak jsme to dali pěkně. Prozkoumali jsme v podstatě většinu toho dolu. Nešli jsme tam akorát vzadu doleva, ale tam okolo té lávy se mi prostě nechtělo. Teď máme tady to zabezpečený, ten úsek. Uděláme si jeden diamantový krumpáč. Jako příprava. Uděláme si diamantový meč.
A s těma zbylejma diamantama vymyslím ještě, co dám. Možná tu lopatu bychom si mohli udělat. A sekirku, jo? To uděláme. Uděláme lopatu a sekirku. Pojď sem. Tak, šup. Sekirku. Sekirku. A lopatku. Tak, enchant table. Máte pravdu, máte mega pravdu teda teďkon. Máte mega pravdu. No jo, příště, ne, dneska hol, to se nedá nic dělat. Měli, ale máte 100% pravdu. Máte pravdu, já jsem se vyprnul a to mám 19. level. Ale tak to nevadí, hele, to nevadí, protože když umřu, tak umřu. A je konec hry a když ne, tak mám pořád 19 levelů, takže ale máte rozhodně pravdu, rozhodně máte pravdu. A je to tak, no, je to tak, tyjo. Enchant table jsem si měl udělat, já jsem ťunťa. Já bych to prostě a jednoduše... Jo, já tam nemám ten quick drop, bacha na to. Bych to udělal tak jako nějak... Trošku zase větší, jo, nechci to mít úplně... Možná jako aspoň takhle to udělat. Ne, takhle ne. Tak to... 3x3. Takhle to bude vypadat hezky. Tady na ty kraje dáme vlastně takhle ty dřeva. By nemuselo vypadat úplně špatně. Dáme to úplně takhle až k tomu. To je sválně. Tak. A tady vlastně tohle to odkopneme, že jo, teďkon. To tady nepotřebujeme. Tady ten vstup bude přímo. Nebude tady žádný dvířka nebo něco podobného. Tak sem dáme hlínu. A já nebudu mít dostatek dřeva, takže budeme muset jít natěžit ještě dřevo někdy. A přesto dáme jenom úplně klasicky, jednoduše rovnou jakoby střížku. Žádný nic, jakoby žádný vymyslí jiný tady dělat jako nebudem. Prostě je to přece jenom vstup do toho. A myslím si, že to bude takový zase zajímavý. No. No. Tak, teď ještě pryč tady. Pojď. Tak a máme tady naši krásnou kamennou kostku. Tak nakonec jsme dospěli k tomuhle. Po hodině stavění jsme dospěli tady do toho stádia. Tak, mrknem na to. A výsledek je, že to vypadá nejlíp. Prostě kostka. Prostě kamenná kostka. Co víc si přát? Co víc si přát? Tady dáme, hele, torči. Ze předu, ze zadu. Nemám nějaký torčky, já nemám torče. OK, doděláme torče. A bude. Máte po srandě tady. Tak. Co poblbnu? Tak. Tady dáme torčku. Šup. Dovnitř dáme torčku, šup. A je hotovo. Krásně. Tam ta da da ta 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 ta. To jsem přišel o hodinu stavení kostky. Jo. Ne, předtím jsme branchminovali, prohledali jsme důl, tu kostku stravím jenom tak nějakých 15 minut. Jinak, tady uděláme potom teda nějaký vles. Tady uděláme nějakou cestičku, to bychom si mohli ještě načrtnout dneska rychle. Když už jsem takhle v tom. Ale dodělávat to budeme asi příště. Pojde tady sem takhle. A asi bych to chtěl udělat z toho, asi bych to chtěl udělat z těch. Z gravelu, to není gravel tohle. Já mám jenom 16 gravelu, budeme potřebovat sehnat gravel na příště. Já mám gravel rád, mi se líbí, mi se ty cestičky z něj líbí. Tak, možná si ho natěžíme tam ve vesničce. Tyjo, chybí mi jenom pár, jsem zatím pásnu tyhle dva šutry. Tak, takhle bude krásný cestička do mýho branchminu. Výborně. Tady dáme sem, tebe dáme pryč. A je to hotový, možná jsme tady mohli dát ještě takhle dvě okýnka, jenom tak jakože... To ještě promyslím. Dodesignujeme to příště, hele. Já už vám každopádně pro dnešek děkuju hrozně moc. Vy lidi na streamu, co jste tady, tak ještě tady zůstaňte, ještě si budeme chvilku povídat. Ale vám, všichni, co to sledujete na YouTube ze záznamu, tak vám děkuju moc za zhlédnutí, doufám, že jste se bavili a pokud ano, dejte like, budu za to moc rád a určitě se budu těšit zase někdy příště u dalšího dílu z tady z Hardcoreu. Pravděpodobně doděláme tady nějaký trošku design a asi začneme dělat nějaký farmy nebo něco takového na jídlo, aby jsme měli nějaký jídlo, ještě to promyslím. Nic nebudu to zdržovat, mějte se fajn, díky moc za zhlédnutí a ahoj.